Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa, mám tu pro vás holíček, protože si myslím, že tady docela dlouho nebyl, takže dneska se spolu podíváme na jarní, možná trošku až letní kousky, který jsem si v poslední době pořídila do šatníku. Kromě toho vám ukážu taky dva kousky, které jsem dostala jako dárek k narozkám. No a mám tu taky tip na bezešvé spodní prádlo, které se pod ty jarní kousky náramně hodí, takže pokud vás to zajímá, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Začala bych asi úplně od spodu, což znamená u spodního prádla, a tady bych vám ráda představila značku Intimidea. Značka Intimidea.cz prodává bezešvé a stahovací prádlo, seženete na e-shopu Intimidea.cz, který vám nalinkuju dolů, no a já jsem měla šanci vybrat si několik kousků. Brala jsem si věci tak nějak do setu, abych měla vždycky vršek i spodek, takže když jsem si tam vybrala tenhle ten klasický prsní pás, tak jsem si k tomu brala takhle v tělový barvě i kalhotky, jak můžete vidět, tak jsou krajkovaný, no a v podstatě stejně jsem to volila i takhle u černých setů. Brala jsem si tam dvoje černé kalhotky, opět krajka, jsou na těle neuvěřitelně příjemný, a k tomu dvě podprsenky. Tadyhle jsem si brala takhle úplně jednoduchou sportovní, no a druhou jsem si brala naopak pušapku, která krásně stáhne prsa. Co se týče velikostí, tak všechno jsem si brala ve velikosti SM. Ve většině případů mi to sedí a jediný, kde mám trošičku problém, je ta sportovní podprsenka, kterou mám přes obvod opravdu jako hodně narvanou. Ne, že bych ji na sebe nedostala, dostanu, ale opravdu ji mám hodně těsnou. Já doufám, že trošku ještě vychytám do léta formu, takže by se to mohlo ještě trošku jako povolit a mohlo by to být lepší, ale dejte si tam na ty velikosti pozor. Já jsem se spíš bála, že mě nebude sedět spodek, protože spodky většinou beru větší, i co se týče kalhot a všechno, protože mám poměrně širokou pánev a boky, ale úplně na suprově mi to v tom SQM-ku sedí a jediný, kde mám teda problém, je tato podprsenka. No a kromě toho jsem si tam brala ještě takhle tuhle tu košilku, ta je takhle krajkovaná, je hrozně příjemná, je to opravdu lehoučký na těle, ale zároveň ona jak krásně jakoby se přizpůsobí tomu torzu a trošičku ho stáhne, tak i když není čistě stahovací, tak krásně mi přijde, že jakoby vyformuje tu postavu a to torzo stáhne. Kromě toho teda seženete na e-shopu fakt i klasický stahovací prádlo, od kalhotek s vysokým pasem, přes nohavičkový, přes bodíčka, košilky a tak dále a tak dále, takže pokud scháníte i stahovací prádlo, tak určitě mrkněte. Za mě je to prádlo neuvěřitelně příjemný, pohodlný, všechno je vyrobený v Evropské unii, tuším, že se to vozí z Itálie, a za mě úplně super, takže rozhodně doporučuji mrknout. Tak, další, co tu mám, jsou dvě trička, které jsem dostala od mamky k narozeninám. Já už jsem vám je ukazovala ve vlogu, ale tam byly jenom složený, takže jsem si říkala, že je vytáhnu i sem a ukážu vám je tady trošičku podrobnějc. Obě dvě trička jsou od značky SAM73, když tak vám hodím dolů do infoboxu taky jejich e-shop, no a mám tady takový dvě opravdu jednoduchý nositelný trička. První z nich je takhle v kaky barvě, takový příjemný volný střih, takhle to má ohrnutý akorát rukáv a jinak takový jako volnočasový tričko. No a druhý je potom takhle jednoduchý šedivý, který má na sobě jenom nápis. Za mě jsou ty trička super, jsou pohodlná, mám je obě ve velikosti S. Řekla bych, že na S-ko to je docela veliký, takže jenom kdybyste objednávali, tak pohlídat si radši ty velikosti, aby vám to sedlo, ale za mě super, jsou to trička na takový ten do takového toho volného času, takže určitě unosím a jsem ráda, že je tu mám. Tak a jdeme na oblečení ze Shein. Ano, tady toho bude zase nejvíc, nejsem na to úplně pyšná, ale je to teda poslední objednávka, která už je snad starší než měsíc a od té doby se držím. Každopádně do téhle objednávky jsem si toho hodila víc. Vybírala jsem docela dlouho, fakt jsem se to snažila vybírat tak, aby to byly věci, které unosím, aby se dobře mezi sebou kombinovaly, takže jsem tam fakt různě mezi sebou zkoušela kombinace. Všechno to jsou fakt věci, které se mně moc líbí a které vynosím, takže z toho mám ohromnou radost. Kousky jsou pro mě už není až jako ikonický, že fakt nosím pořád a neskutečně mě baví a už jste třeba mohli vidět i několikrát na sítích. Takže za mě ohromná spokojenost tuhle objednávkou, nejsem na Shein úplně pyšná, ale já tohleto v obchodech fakt neseženu, takže já z toho mám radost. Začneme teda vrchními díly. Prvně nesmí chybět nějaký body, protože jak víte, tak na Shein já na těch bodíčkách úplně ujíždím. Tentokrát jsem si tam vzala takhle s krátkým rukávem a volánky. No a vzala jsem si ho teda rovnou i ve dvou barvách. Vzala jsem si tohleto výrazný růžový, který už jste mohli několikrát vidět na sítích, no a potom takhle tohleto petrolejový. To bodíčko je úplně super, je to takovej hodně elastický materiál, takže se přizpůsobuje postavě, fakt jí bych řekla i hezky jako formuje a hezky jako tak jako doladí, no a za mě úplně super, mám ho hrozně ráda, to růžový, nosím ho v kombinaci s černobílou sukní nebo s nějakou černou sukní a vypadá to skvěle. Takže tohle byl za mě skvělý kup.
Tak a jdeme na další vršky. Mám tady dvě halenky, jedna z nich je takhle světle modrá s balonovými rukávy, která vypadá úplně tak jako hezky, něžně, romanticky. Ty balonové rukávy jsou trošičku víc nafouklý, než jsem čekala. A co se týče materiálu, tak tady teda úplně jako žádná výhra, jo. Je cítit, že je to umělý, ale na těle to není nějak nepříjemný, takže si myslím, že k sukni tohleto v klidu unosím. Druhá halenka je o poznání lepší, je to takováhle jednoduchá černá elegantní se stýťovaným vrškem, takhle to má potom takhle límeček. Jediné, co mě zase u tohohle překvapilo, je ta délka, protože samozřejmě na fotkách to měly modelky zase zastrčený ve vysokém pasu, takže se ta dílka odhadovala docela těžce a přišlo docela krátký tričko. Každopádně mě se zrovna tohle tričko líbí taky s vysokým pasem, takže jako ke kalhotům nebo k sukním to rozhodně unosím a za mě jinak materiálově úplně super a vypadá opravdu moc pěkně. No a pak tu mám několik klasických triček. Prvně tady mám takhle bavlněný tričko s výstřihem do V v této petrolejové. Asi po 10 letech jsem si koupila tričko s výstřihem do V, jo, ale tohle to je fakt strašně pohodlný, je to super, je to takový to tričko na každý den, takže za mě je spokojenost. Bavlněný tričko, pak tady mám ještě tohleto v proužkatý černobílý takhle se srdíčkem, opět jednoduchý střih a strašně příjemný na těle, je to 95% bavlna, takže tohle je za mě úplně super. Pak mám tady ještě takhle tričko v limetkový barvě, na který jsem se strašně těšila, protože nevím proč, ale tato barva se mi teďka jako strašně líbí a přijde mě prostě taková jako super k jaru. Jenomže bohužel jsem ho vyprala a pak jsem zjistila, že takhle na celém tričku jsou takový růžový fleky. Jo. Já nevím, jestli to bude na té kameře vidět, ale já to tam teda vidím. Takže takhle jsem to jako pověsila, pak koukám, říkám, tyjo, co jsem si to v té prace zašpinila, pak jsem zjistila, že to nebylo mojí pračkou, nebylo to žádným oblečením, co jsem prala, ale opravdu to takhle s flekama muselo přijít. Takže to je za mě zklamání, protože ven to prostě vzít nemůžu, protože ty fleky tam jsou vidět, ale říkala jsem, že si ho teda nechám na doma a užiju si tu limetkovou aspoň na doma. Pak tady mám jedno takový tričko, kde jako to na modelce vypadalo strašně krásně a když jsem to zkusila já, tak to vypadám jako v pyžamu, takže jsem si říkala, že si ho fakt nechám na spaní jako vršek od pyžama. No a pak tady mám sedmý div světa u mě a to je fialový tričko. Nevím, prostě zatoužila jsem nejen polimetkový, ale i fialový barvy v šatníku, takže jsem si tam, koukám, že je tady špinavý od make-upu, takže jsem si tam vzala tohleto fialkový se srdíčky. Je to za mě taková jako do šatníku pro mě zvláštní barva, ale už jsem ho měla několikrát a úplně jako špatný to není. No a tričko, který miluju, je tohleto komiksový. Už jste ho na mě mohli vidět na Instači i ve videu a za mě je prostě úplně úžasný, strašně příjemný na těle, vypadá nádherně, je takový jako hravý a mají ho tam ještě asi ve jednom nebo ve dvou designech, takže přemýšlím, že kdybych ho objednávala, tak si ho tam přihodím ještě jednou. No a jdeme na spodní díly, kde mám dvě sukně a několik kalhoty. První sukně, která je mojí jasnou favoritkou a je to moje ohromná láska, už jste ji mohli vidět i na Instagramu a já jsem se do té sukně úplně neskutečně zamilovala. Je tahle ta tříčtvrteční sukně v této růžové barvě. Tohle je něco úžasného, je to něco neuvěřitelně pohodlného. Je to elastický materiál, je to na gumu, takže se to přizpůsobí tělu. Zavazujete tady ještě takhle stuhu nebo mašly. Je opravdu, jak říkám, tříčtvrteční, já ji mám někde do půlky lejtek, ale ta sukně je úplně úžasná. Je fakt příjemná na těle, je taková splývavá, vypadá nádherně a v kombinaci prostě s černým vrškem nebo s nějakýma jednoduchýma barvama, teďka pro mě třeba s koženou bundou, tak je to něco neskutečného a já ji opravdu miluju. Takže tohle to je za mě ohromná láska a já bych nikdy neřekla, že si koupím růžovou sukni a že ji budu nosit, ale fakt nosím a úplně ji zbožňuju. No a mojí velkou oblíbenkyní je i tahleta minisukně v černobílej variaci s kohoutí stopou. Je to minisukně, je elastická, opět na gumu, krásně se přizpůsobí postavě, vypadá prostě dobře. Vypadá dobře třeba právě s tím růžovým bodičkem, ji hodně nosím, nebo i s nějakýma třeba barevnějšíma kouskama. Za mě úplně bomba a opravdu tu si taky nemůžu vynachválit. Takže co se týče sukní, tak jsem úplně nadšená a já bych nikdy neřekla, že já budu nosit takhle jako barevný sukně. Jsem z toho úplně odvařená. Tuhle tu už jsem tam okukovala i v dalších barvách, protože ji tam mají v několika dalších barevných variacích, takže jsem zvažovala, že vezmu ještě nějakou jinou a budu to prostě různě kombinovat.
No a jdeme na ty kalhoty. Musím říct, že co se týče kalhot, tak jsem pořád ještě docela rezervovaná s nákupem naší Inu a pořád jsem se docela bála a váhala, jestli do toho jít nebo ne. Sice jsem v předchozí objednávce jedny měla a dopadlo to dobře, ale pořád jsem ještě tak jako váhala, jestli to riskovat nebo ne. Nakonec jsem riskovala, vzala jsem si jedny společenské kalhoty a jedny džíny a jsem strašně ráda, že jsem zariskovala a šla do toho, protože ty kalhoty sedí úplně skvěle. Vzala jsem si tam takhle jednoduchý černý skinny. Jsou to takový ty hodně elastický ala společenský kalhoty, který já už jsem měla v šatníku kdysi dávno na střední a nosila jsem je, když se někam šlo nebo jelo, někam na ples, do divadla a tak dále. A x let už mě takový kalhoty ve skříni chybí, takže jsem teďka jedny vzala s tím, že opravdu jsou na těle příjemný, přizpůsobí se postavě, jsou elastický, nikde nic nedře a jsou opravdu parádní, takže tady se nákup vyplatil. No a to samý můžu říct i o těch džínách, protože konečně mám džíny s dírama na kolenou, kde díry mají být a vypadají úplně úžasně, luxusně. Vzala jsem si tam tyhle ty ala oprané džíny s dírama, mají díry na kolenou, mají díry i tadyhle dole a tadyhle koukám i na stehnech a tak dále. Fakt to jsou takový ty vagabundský kalhoty. Ale opravdu to jsou první kalhoty, které mě sednou od A do Z. Sedí mě v pase, v bocích, sedí mě na dílku, kolena mám přesně tam roztrhaný, kde mají být a je to úplně úžasný. Já jsem si první roztrhaný džíny, který mi sedí, kupovala loni v Sinsei, ale tam je mám ohrnutý, protože dílka mě úplně nesedla, ale tady ty nemusím mít ani ohrnutý a sedí mě úplně parádně. Jsem nadšená, neskutečně nadšená, opět jsou to prostě elastický džíny, který krásně sednou postavě, vypadají úžasně, já je úplně zbožňuju a jsem strašně ráda, že jsem se nakonec sama s tebou nechala ukecat a do těch džínů šla, protože jsou fakt neskutečně boží. A na závěr si dáme to nejlepší a tím vás dneska úplně odstřelím, protože to je něco, co v mém šatníku nikdy nebylo. Já doteďka nemůžu rozdechat, že něco takového jsem byla schopná si objednat. Každopádně stalo se a co víc, já jsem z toho nadšená. A jedná se o set fialových kalhot a fialového topu. Ano, fialové kalhoty a já jsem z nich navíc úplně hotová, protože tyhle kalhoty jsou naprosto boží, jsou úžasný, ta barva je krásná, ten střih je skvělej, ten materiál je neuvěřitelně lehoučkej a jsou to takový ty klasický plátěný letní kalhoty, který si prostě vezmete v létě s brýličkama, sandálkama, slaměnou kabelkou a jdete. Neuvěřitelně jsem z toho nadšená, fakt jsem se hrozně bála, že mi to nesedne, naopak sedí mi to úplně skvěle, sedí mi to v pase i na dílku, tohle jsem vzala dokonce v velikosti S a sedí mi to, takže za mě úplně odstřel, fakt jsem odstřelila sama sebe, že jsem se jako rozhodla něco takového koupit a objednat, ale musím říct, že já když jsem ty kalhoty, respektive ten set na tom obrázku viděla naší Inu, tak jsem prostě o něm furt přemýšlela, nedalo mi to spát a říkala jsem, že prostě to risknu a půjdu do toho. A jsem ráda, že jsem to udělala. Já mám prostě fialový kalhoty ve skříně, něco nevídaného, neskutečného, ale jsem z nich fakt nadšená. Co se týče toho topíku, no tak si řekneme, že jako ve svých 34 letech tohle už jako asi úplně ne. Na tohle už odvahu nemám. Je to celý takhle jenom krajkový a podšívka je takhle jenom v oblasti prsou a jako co si budem, na tohle už jako nemám. Takže ten zůstane ve skříni, možná tak to zkusím zkombinovat s nějakým sáčkem, možná ještě by to šlo nebo něco, protože ty kalhoty mají vysoký pás, ale jako úplně nevím, ale ty kalhoty jsou boží a jsem z toho nadšená a opravdu jsem hlavně jakoby tak nějak nadšená sama ze sebe, že překračuju svůj stín a jdu do věcí, které mě nejsou úplně komfortní, které bych si dřív nikdy nekoupila ani neskusila a že prostě jako mám tu odvahu do toho jít. Takže za mě tohle to úplně bomba a musím říct, že jsem celkově z té objednávky úplně nadšená. Tohle jsem se nechala jako třešničku na dortu, protože řekněte, že jste to taky překvapený, že jsem si něco takového já objednala. Já myslím, že jo, takže tolik teda na závěr. No a dejte mě určitě do komentářů vědět, co vás z toho zaujalo, co se vám líbí. Já vám dolů naházím IDčka, ať si případně ty věci najdete, kdyby vás zaujaly. No a budu se na vás těšit někdy příště. Takže se mějte krásně a zatím čau čau.